Vážení cestující, rychlík číslo 881 ze stanice Ústí nad Labem Západ, který dále pokračuje ve směru Štětí, Mělník, Šetaty, Stará Boleslav, Lysá nad Labem, Nymburk hlavní nádraží, Poděbrady a Kolín. Přijede ke druhému nástupišti. Pravidelný odjezd 5 hodin 12 minut. Za lokomotivou je řazen vůz první a druhé třídy číslo 1 a dále vozy druhé třídy číslo 2 až 4. Ve vlaku je poskytována služba úschova během přepravy a možnost rezervace místa pro jízdní kolo. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5279 linky RE20 ze směru Dresden-Hauptbahnhof a Děčín hlavní nádraží přijede ke druhému nástupišti. Pravidelný pět 9 hodin 40 minut. Upozorňujeme cestující, kde vlak je sestaven vozy první a druhé vozové třídy. Dear passengers, the train number 5279 of the line RE20 from Dresden Hauptbahnhof will arrive at platform number 2. Regular arrival 9:40. Verte reisende, der Personenzug Nummer 52, 79, der Linie RE20, auf der Richtung Dresden Hauptbahnhof, kommt zum Bahnsteig Nummer 2. Planmäßige Ankunft 9 Uhr 40 Minuten. Vážení cestující, rychlík číslo 891 ze stanice Ústí nad Labem Západ, který dále pokračuje ve směru Štětí, Mělník, Četaty, Stará Boleslav, Lysá nad Labem, Nymburk hlavní nádraží, Poděbrady a Kolín. Přijede ke druhému nástupišti. Pravidelný odjezd 15 hodin 12 minut. Za lokomotivou je zahrnut první a druhé třídy číslo 1 a dále vozy druhé třídy číslo 2 a 6. Ve vlaku je poskytována služba úschova během přepravy a možnost rezervace místa pro místní kolo. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6455 linky U32 ze stanice Ústí nad Labem Západ, který dále pokračuje ve směru Střešice Litoměřic, Polety, Hosta a Štětí, přijede ke druhému nástupišti. Pravidelný odjezd 15 hodin 31 minuty. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6419 linky U32 ze stanice Ústí nad Labem Západ, který dále pokračuje ve směru Křešice u Litoměřic, Polety, Hoštka, Štětí, Liběchov, Mělník, Mlazice, Mělník, Přetaty, Stará Boleslav a Lysá nad Labem. Přijede ke druhému nástupišti. Pravidelný odjezd ve 20 hodin 31 minutu. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách.